Čau, já jsem Don, tohle je můj Vietnamec Slam a tohle jsou další Sneaker News. Ahoj, kamarádi. Představili se Jordan jedničky Wings, které jsou limitované na 19 400 párů pro celý svět. Vlastně ty Wings série byly 12 a je to vždycky takový, u těch 12 to byl docela chtěnej release, přeprodávali se za dost velký ceny, tak u těch jedniček si nejsem úplně jistý. Jsou to jako pineapple v podstatě, mají vzadu i ten gold plate, jakoby backtap, ale jsou taky, víš jak vypadají, jak ty Pigel Air Force. Ty trošku. Je to takový prostě jako, já nevím, jako zašlej kov nebo něco takového, prostě zašlá zlatá, to je taková, ale nejsou hezký teda. No, ne moc hezký, no, jak ty sprayovat, no, jako starý bota, ty přesprayovat, no. Hlavně mají i tu IC podrážku, to nesnáším úplně, rozumím, ale jako resale price bude možná dobrá, ne? Asi jo, málo jich je. Málo. Adidas posílá první náhled na equipmenty ADV Sox. Což znamená, že tam dali vlastně ten sock liner, je prostě ponožkovitej. A nevím, úplně se mi to nelíbí popravdě, těch ponožek je moc ne, už. Ty je už takový moc starý už, no. Nemodnický, no. Hodně používaný už takový a je to, na tom modelu je to docela nudný, takový mrtvý podle mě. A tady byly představeny tyhle šedivý a červený barvy. To abych volil spíš tu šedivou asi. Taky kamarád. Červený nějaká fialová, ještě koukám. Máme informaci, že 19.5. se v Praze bude otevírat další obchod Street Sportlineu. Vlastně měli by tam být restock nebo release další bot jako Air Jordan 1 Royal, Bready, Top 3, Black Infrared 6 a tak dále. Velký pozor. Takže určitě bych sledoval Street Sportline a čekoval jejich sociální sítě, abyste se dozvěděli, jak proběhne release a tak. Coming soon. Food Patrol, což je obchod, se spojil s Reebokem na modelu Workout Low. Mají přezdívku Black Buck, jsou takový nubukový celý. A mě to baví, opravdu. I ty tkaněčky jsou super. Není špatný, no. Já být Food Patrol, hezký obchod. Jo? Hezký obchod. A boty taky moc pěkný. Má to vzadu to jejich logo. Přesně, jako maska. A ty tkaničky mě baví, jak je tam vlastně na tkaničkách je napsáno Food Patrol, to je docela v pohodě. Ne velký fan na toto, ale ty tkaničky není špatný, no. To mě nic mají, not for sale, not a sample, jo, for sale, not a sample, to bylo. Vtipný, he, máte se vtipný, he. Remastered in 2017, jsou dobrý, mě baví čerti. Tady kapsiska na drogy? Oho, ty vole, si vole, hetky, já koupit teda. Jo? Na drogy dobrý. Větnamci s drogama, no? Ne, my zahradní si jenom. Ok. Další věc od Adidasu jsou Stan Smithy sok vlastně a nechápu, proč to dělají. Stále nechápu, stejně jim nepochopím, takže jde o pramnitovej sušek a je to celý ponožkodní. Zároveň je přidělený taky backtap zelený, který má právě připojené ty Stan Smithy. A já nevím, proč to dělají, proč to takhle trestají. Ach jo. Jsou tak City Socks vlastně s podrážkou Stan Smithů a nuda. Hrozný. In outlet soon also. Ach jo. LeBron 14, který budou oficiálně vycházet jenom na Filipínách, takže to bude prostě jenom release tam. Tím pádem jim to zvýší cenu trochu. Ale jako nějaký lidi, kteří to fakt hodně sbírají, tak pro ně je to asi jako dobrý. No. Má to tam nějaký takový loga různý a tady jsou k tomu nějaký vysvětlivky, co to znamená vlastně. A jsou tam nějaký, že znázorněný Akron vlastně od Katě, LeBron a tak dále, jsou prostě modrý celý. No. 4 hvězdy jako MVP. Aha. Jo, 4x MVP, že byl. A co ty říkáš na LeBron 14? Líbí se ti ta bota?
není to špatný, ale nic pro mě, nic mod pro mě. Nenosíš basketový boty? Ne, já malý, já nehrát basketbal. Ne. Ty hrát basketbal, já nehrát basketbal. Takže Jordan Brand vlastně podepsal kontrakt s prvním čínským basketbalistou, jakože je to fakt Číňan, jmenuje se Guo Ailun. To není Větnamec, brako. A to nevazí, ne, ale taky kamazát. Ne. To je taky kamazát, to ne. Je syna, to je soused. Nehraj si na Číně, nebo si no. Ale tak ty, kdy něco, někdo ze Slovenska, ty mi taky rado? Hm? No úplně ne, ale... Kesa. Slováci jsou mrtky. Ale to je Aziat, to je dobrý. Jo, jako určitě ten... A Aziati jako nějaký hrajou dobře basket. Nebo jako je to takový jinačí od amerického. A samozřejmě Yao Ming, že jo? Jsi Yao Ming. Nejznámější. Ale je to dobře určitě, že takhle... Hlavně je divný, že je to první, viď? První Číňan, zvláštní docela. A v té době, když byl Yao Ming, tak ještě to tolik jako... Já ani nevěděl, za co on jakoby... Za co hrál? Ne, za jakoby pod jaká značka, jestli on mít sponzor nebo ale ne. On podle mě nosil Adidas, podle mě jo? Nosil si myslím. No. Možná ne. Myslím, že Adidas nosil. On byl s Tracem McGradym, že? A Trace McGrady byl u Adidasu, takže bych řekl, jaký nosil Adidas asi. Ale nevím, to je asi jedno, takže... Jordan Brand tam za Číňana. Taky nám oznámilo, že v červnu se dočkáme dalších Triple Black Vapormaxů, který jsou hodně chtěný. Tady ty budou trošku jakoby jinačí, jsou hodně Triple Black, ale líbí se mi dost. A tady je taky podle mě víc bílá tady, jako Oreo trošku, jo. Ale... Taky hodně... reverse Oreo, jo. Normálně Oreo je spíš bílá s černou, jo. Že jo? A tak je to takový reverse. Ty to moc hezky, no. Já chci ty to. Jo. Já bych se nechal spíš bílý, no. Jo, já chci ty to, no. Ty hodně hebký, no. Já asi zavolal babiska usít, no. Měl se na noze Vapor Maxi. Jo. Pohodlný? Docela, není špatný, no. Jako ultraboot, ale tohle hodně blízko už, no. Mm-hmm. A dobrý. Hezký tvar, ty bublinky dole, hodně hebký. No. Taký futuristický jsou dost. Hodně, no. Což je na tom baví, no. Tenhle týpek běžel 71-minutový půlmaraton v Crocsech. Prosím vás, Nike zajímavé. Nebo Adidas, dejte tomuhle klukovi sponzorin, protože běžet v Crocsech je nejenom bolest, ale hlavně to bolelo i ty lidi, kteří se na ten maraton koukali. Tak jim krváceli oči určitě. A nebo Asics taky dobrý na běhání. Asics taky v pohodě asi. No. Na běhání dobrý. Ale cokoliv lepší než Crocsy, panebože, nemůžeš jen tak běžet půlmaraton v Crocsech. Nemůžeš. Ale zajímavé, on chtěl být vtipný. No on je vtipný sám, jaký Harry Potter vypadá trošku. Trošku takový šprt, ty víš, jako takový ten jako chytrý člověk, ale nerd. Debil trošku. Nerd, takový jo, trošku. Trosisku. Nevím, kámo, kup si tenisky jakýkoliv, neběhne v Crocsech. Ne, Crocsy ne. Oscar Rosenberg dostal jeho vlastní SBčka, Dunk Low Elite, což je teda vylepšený model, odlehčený a tak dále a tak dále. Jsou nějaký, jsou prime knitový, ne? No, teda prime knitový, flyknitový. Ty hlupák, tady. To je flyknit, to je Nike, ne? Nevidět ty tady obrovská fajfka? Fajfka? No, ne tri pruhy. No, fajfka, to je flyknit. Ale hezký, no. V pohodě, takový... Naskate dobrý. Má hezký tvar docela, na to, že no, je to... No, takový ne tak velký, jako takový menší... Ale zase já právě na SBčkách mám rád, že ty dunkový mají ten tlustý jazyk. Jak byly ty Supreme dunky, to jsou, kámo, jedna z mála věcí od Supremeů, kterou bych fakt chtěl. A to jsou ty s Elephant Printem, ty jsou skvělý. A ty drahý, ne? Hodně drahý. Hodně drahý. To je neuvěřitelný. Já vím. Že by mi ušila tvoje babička. A musíme zabít nějakýho slona, ty vole asi. Zavolám a budeš. Ok, dobře. Na Nike Lab přijdou Zoom Flighty 95ky. To znamená, že budou teda nějaký jakoby luxury verzi. Tím, že Nike Lab vždycky ty věci dělá jako kvalitnějc. A je teda v černý barvě, klasika Watcheta ten a ty růžový, což jsou teď ty barvy, které ve všem jakoby dělají. Nebo ono je to... Něco podobného, ne? Já jsem se zapomněl, ty vole. Je to pink, ale je to něco pink, už nevím přesně jaká. Něco taky, to byl levandule nebo něco takového. Ta barva, ty vole, já to mám úplně na jazyku, ale teď si jen bez vůbec. Ne, ale tady to najdu, koukej. Čím, že je to pink něco. Pearl Pink. Já vím se taky, ale... Já vidět. No já nebudu mluvit tamsky.
Teda, vietnamské česky. Ty neumí vietnamsky. Ty neumí. Koukej, já umím. Ty neumí. Takže prosincový Jordan 11 tohle roku, protože vždycky v prosinci vycházejí Jordan 11, vlastně se s tou dělá nějaká tradice, tak konečně vyjdou červený Gym Red, který už se líkovali nějak minulý rok, mám pocit, a nějak, že to měla být předzvěst toho, že Carmelo Anthony bude přicházet do Bulls, protože on je měl, vyfotil se v nich a oni úplně z toho udělali kauzu, že bude do Bulls určitě. Blablabla. Ale jsou hezký, mě se líbí popravdě. Na to, že ty červené boty je takový jako tenkej led dost. Obzvlášť celočervený. Ale je to. Není špatný, no, tady to asi. Jsou taky vánoční, taky, no. Prostě výjdou v prosinci, tak ta... Vánoce. Možná tam mohla být spíš jako ta bílá průleda, než úplně no. Icy. No právě bílá, než tady ta jako modrá. Taky, nevím, no, nevím. Ale budou normálně, nevím. Mešový. Ten overlay vnitřní vlastně, co, kde jsou na tkaničky Eilets a tak podobně. A černý Zordan tady z dneska. Zordan. Zordan. Zoltan. Oh, Zoltan. Nový Vapor Maxi, který budou představený, budou mít strap a budou vlastně laceless. Měly by být června prvního. A jsou taky multikolorový, pohodí se podle mě. Možná tam nemusel být ten nápis na tom strepu úplně. A možná ty vám na to bude vypadat jak taky bačkory, ty vole, s tím strepem. O, hodně taky bačkory, no. Taky... Ale je to sample ještě. Hodně taky sport, hodně. Na sport hodně. Tak oni jsou jakoby na běhání určení, takže jakoby, to chápu. Ale vypadá hodně tady jako přes. Kaničky si dobrý, jo, ale to ten pasek. A když si ho odjebeš ten strep, tak to nemusí úplně špatně. Tak úplně jakože slipony. Tak to bude jakože komunikáson multikolor. To je pravda. Velký pozor. Babiska udělá. Tady to udělal lehce, že jo? Jak je to celý no, jako tkaný, tak to je úplně pohodička. Nůzky, jo. To jenom udělat. Podol a... Dole. OK, jdem se kouknout na release z tohohle týdne. Jdem. Takže pojďme se společně kouknout na release z tohohle týdne, pomlčka z tohohle víkendu. Začal bych tady ode mě. Jsou equipmenty support 9317, to znamená, že to spojuje rok 93, vlastně kdy ta bota vznikla, a rok 2017, takže na tom modelu jsou jako inovace. Buď celá podrážka na to přidaná, což mě baví. Mně se líbí, jak je to jakoby takový vysekaný ten boost, jako přesně do té podrážky. A pohodlný jsou 100 Pro. Moc mě tam, se mi tam nelíbí teda tady ta barva, ale jinak jsou super. No teda ty černý jsou lepší. No, jsou hezčí, no, ty černý podle mě, ale i tak hezký, bílá dobrá. Bílá dobrá, jakože líbí tady ne Ultraboot podrážka, ale equipment podrážka. Hezký. Tohle se mi tam trochu nelíbí teda, ta zebra. No. Není až taká zebra, ale a myslím, že dobrý. Hezký semis. Jo, ten semis je dobrý, takhle po straně. A je to prime, je to ví teda, takže na léte jak vínko. Takže equipmenty 9317 ze Street Sportlineu. Yes. Teď dobrý, pojďme dobrý. Na tenhle pack. To mi popravdě nevím úplně, jak se jmenuje, ale bude to něco jak Peach Pack. Peach Pack? Nebo nějaký mango pack, nevím. Každopádně se to skládá ze Sock Dartu, z Air Max 90 a z Air Prest. A jaký se ti líbí? Asi ty Presto. Mě taky, no. Presto. Tady ty jsou hnusný. A... To je blbost. Každopádně tomu jsou vlastně mešový celý. Nitmo. Toto už taky nitmo. Takový už. Okoukaný. Normální už, takový běžný úplně. Takže, jak jsme si pojmenili Peach Pack taky ze Street Sportlineu. To na stranu. Tak pojďme tady na Pure Money, což je asi očekávaný release dost. Klasika prostě čtyřky celobílý s chromovanýma eyelets. Podle mě to vypadá skvěle, je to takový čistý prostě. Funguje to, no. Ale budou jako zaprasený netru. No, a ten materiál. Rychle, no.
ten materiál vnitř je takový blbej na to zašpinění. Jo, jo, hlavně teplo hodně, neopren hodně teplo, smrad hodně. Je to tak, je to takový ten, ale super je tady ten detail, jak je tam Pure Money. Yes, yes. Moc hezký, no, hezký detail. Tam je taky Pure, nebo je tam Money? Pure taky. Ale myslím, že na tam těch původně bylo na druhém Money, ne? A tady dola, ale tady dola, dola sign. A jako... Vyprodají se, myslíš? Já jsem si myslel, že vyprodají, ale čas, jakoby třeba... Ne tak rychle, ale tak do týdne už si se. Ale rychle špíná. Budeš je kupovat? Asi ne. Ne. Dělat mu dvrtká noha a já vypadat jak kokot, no. Klasický vietnamský výraz, kokot. Kokot, no. Takže pyromak, to musí dejde zaplatit. Ty rozbí? Ty zaplatit. Tyhle máme půjčený z Foodshopu, ale má je jak Vince, tak Street Sportline. Release je teda dneska vlastně, jelikož to video jde všude. Zítra release všude a myslím si, že kdo je bude chtít, tak se je v pohodě koupí. Je jich hrozně moc. Přesně tak, a mlze. Ale jsou hezký, určitě stopra. Za mě. Tak, teď pojďme na Elevaty. Prostě general release, měli jsme tady už takový ty do zelená. Ale protože je to general release, tak jsou docela hezký, podle mě to v pohodě. To si to připomíná trošku ty, jak se jmenovali, Lady Liberty. Statue. Byly v pohodě, ty teda měnili tu barvu podle teploty. Tady takový obyčejnější, protože lidem se to líbilo, ale tam ty byly právě limitovanější, tak vlastně udělali tohle, aby se to dostalo mezi lidi, ta napodobenina toho. Ale taky, ty jsou všude, tady ty máme ze Street Sportlineu, takže děkujeme a... Ale má je víc obchodů, ne? Myslím. Jo, asi jo, nevím. No, je to prostě generally, asi jsou to Elevaty prostě, což je taková lepší verze než klasický ty. Ten creasing bude dobrý. Creasing tady hodně, no, tady ohybí a... Nevím, co to bude s tím materiálem, no. Právě, to bude hodně vizet. Fuck up, to bude vizet hodně, no. A je mešovej ten jazyk, takže jo. Je to takový letní, vyletněná botička. Uvizíme, no. Takže Street Sportline. Tady máme dvojičku Flyknit Traceru. Jsou teda triple whitey, i když mají černou podrážku. Takže to triple whitey oficiálně nejsou. Double white and black. Jsou to, oni jsou nějaký, to nejsou pure platinum, ne? To byly jiný pure platinum? Nebo jsou to oni? Nevím. Možná jsou to oni, čověče. Ale... Klasická záležitost, no. Podle mě už to trochu umřelo kolem těch Flyknit Tracerů, ale jako furt za mě pohodová bota, akorát tak má velkou velikost, tak ze zádu, jak on je to takový hodně, jako ta podrážka je úzká a potom se to tam zase jako, je taky zvláštní, ale silueta hodně hezká, to je fakt. Na léto nejlepší, hodně prodyšný, tady díra, tady taky díra, všude díra a... Dobrý, no. Takový, a můžete koupit dva je a Ying Yang, you know? To je krajka, že jo? To je z krajky. Jo. Teď nevím, v jakém městě českém se dělá krajka. Nějaký město český je známý, že se tam dělá krajka, ale tam tuď se určitě, to se nechali vyrábět. To moje babiska dělá. Jo? Babiska moje. Pak jako krajka. V té vesnici? Ne, tady ne, Světká republika ne, ale Vietnam. Babiska dělá to mě, no. Tak tam byly třeba ty vyráběny, jo. Tady to je na tom štítku. No Vietnam, no já říkat ne, ty vole Vietnam, ne, domov můj. Domov, kde domov můj, ty vole? Kde domov můj. Vietnamskou hymnu, umíš? Já umím, ale neříkat tady. Ne? Ne. Proč? To je pohrdání hymnou, když to říkáš v Česku? Jo, přesně. Ještě jenom je Vietnamu. Tady. Ještě by to někdo vysemploval, nějaký taký beats nebo je tady. Tady ty vole sample a tady každý rapovat na to, ne. OK, to bylo všechno z tohohle týdne a uvidíme se další pátek. Ahoj kamazádi, ahoj. Ahoj.